zdravím, zdravím. Takže my všichni jdeme z mého dalšího videa a dneska jsem tady se Siri, která teda nemluví, ale... Baby, please don't kill my vibe. Take it fly, cause I'm tryna live my life. Cause I'm fun, I thought you really in my time. Půjdeme si nejspíš koupit koníka, nějakého staršího. Nechce se mi čekat nějaký bazar zase, takže budeme si koupit. Tady jsem si teda zrovna připravila, předchystala koně, které bych tak nějak jakože chtěla ještě do svojí stáje, takže uvidíme, jestli se mě tady nějací jako budou líbit. A prvního tady mám takhle Morgana, kterého teda nevím, jaké je zbarvení, ale uvidíme, jestli si ho koupím. Pak tady mám tohle z toho haflinga, tmavého, jinak ona se to seká dneska, nevím, proč se to děje. Zdravím Tomoko, já vím, že s ní hodně teďka často jezdím šempy večer, takže zdravím Tomoko. Pak tady mám tohle z toho Lipicána, jako žádného tady toho starého nemám. A pak tady mám nějakého dalšího Icelanda, že mě přijdou hrozně roztomilý a hrozně se mě líbí. Tady mám tohle z toho Sportfreeze, snad to říkám tentokrát správně, ano. Tohle z toho Sportfreeze stříbrného. A pak tu mám tohle z toho Faisana, který se mně asi líbí nejvíc, takže do toho možná dneska půjdu. Já mám hrozně ráda tady ten z ty Faisany, mně se hrozně líbí jejich klus a vím, že teďka jinak mají přijít Faisani 3,5 té generace, takže můžete se na ně těšit. Nevím, já, jestli si je budu kupovat, mně se moc nelíbí, ale to je jenom čistě můj osobní jako pohled. Pak tu mám tohle z toho Faisana, teda Faisana. Shira, tedy úplně nevím, jako jestli do něho půjdu. Pak tu mám tohle z toho Arábka, dalšího do sbírky. Pak tu mám tohle z toho černého Sportfreeze s takovou jakože zrzavýma konečkama. Hodně zajímavý. Pak tu mám random prostě tohle z toho anglického plnokrevníka. Pak tu mám teda ještě tohle z toho Mustanga a tohle z toho Shira. Já přemýšlím nad Širem, že bych do něj šla, jelikož já jsem měla na všech účtech, na svém prvním s Lifetimem jsem měla několik Širů a mi se vždycky hrozně líbily a jsou hrozně cute, takže já sice mám Šira toho novějšího, ale prostě tady ten z ty kulatý koníky nemám, takže přemýšlím, že bych do něj šla. Já jsem netušila, že ta hudba bude hrozně na hlas. To já tím Mustangem docela dost přemýšlím. Jinak pokud se někdy vmísíte do mého videa, tak tady můžete chodit se mnou, jo? Mě to fakt jako nevadí. To neznamená, že tady nemusí, že mě nechcete rušit. Jste hrozně hodní, ale klidně se ke mně můžete přidat. No, pak tady mám ten z toho Mustanga. A mně se pak ještě líbí tady tenhle ten Mustang. A vím, že jsem nad ním hrozně dlouho přemýšlela, jestli si ho koupit nebo ne. Já si trošku teďka zkusím, ono to hodně... U mě ovlivňuje i to, jaká je část dne, protože já potřebuji vidět tady na sluníčku. Já totiž, já mám pocit, že mě tohle to způsobil Horseland. Jestli jste se někdo koukali na Horseland, tak to byl můj nejoblíbenější animák. A tam právě, že byli... Love you! Jaj, mě spadlo tady. Omlouvám se, mě spadlo pero k tabletu. Hrozně milá holčina, děkuju ti, jsi skvělá. Takže jsem vyrůstala na Horselandu a já jsem ten seriál úplně zbožňovala. A pak jsem vyrůstala na Bella Sara. Schválně, jestli jste někdo měli časopisy Bella Sara, to by bylo jakože skvělý, kdyby tady někdo byl. Já jsem je sbírala, u nás to měli v trafice Bella Saru, ale pak najednou ji přestali jako prodávat. Jinak pokud slyšíte morčata, já jsme teďka přinesla, byli venku v ohrádce, takže jestli slyšíte šustit podestýlku, tak to jsou morčata tady v mém pokojíku. To oni tady i řechtají ty koně, to jsem nevěděla.
Že tady u těch Icelandů je problém v tom, že mně se líbí strašně moc tady těch jejich zbarvení. A nikdy se nedokážu vybrat, ten je taky moc pěkný. Tvůrci, co dělali tady ten z Icelandy, tak udělali sakra dobrou práci. Mně se to hrozně líbí. To je snad, co se týče zbarvení, tak nejlepší zbarvení mají Icelandy tady. To jako, že všechny jsou úplně jako hrozně pěkný. To jsem si vlastně v aplikaci koupila omylem, protože já mám, myslím, tady takovýhleho tmavýho podobného medíčka. Si ještě pamatuju jméno. Ale já jsem chtěla původně tohle z toho. Já když jsem na něm, na svým Hufflingovi dojela pak do Mistfall a viděla jsem, že oni tam mají vlastně toho úplně tmavýho, tak jsem si myslela, že se asi půjdu, že si to půjdu hodit, ale já jsem chtěla toho nejtmavšího. Podle mojí oblíbené kapel, že bychom to pojmenovali jako Dogstar. Tak jo, tak budeš Iron Man. Nice. A konečně mám dalšího koně na trénování. Máme dalšího koníka, takže já vím, že jste hrozně nadšení, že ta já utrácím. Jinak teďka jsem tyjo jezdila šempy večer, pozdě večer, protože tam je málo lidí a mám větší šanci. Takže plánuju i takovouhle taktiku, snad mi nikdo nepřekazí. Já jsem fakt jako matla. Já jsem vždycky jakože předposlední, jo. Mně se nikdy nepovede prostě být v top desítce. Takže já jsem třeba jela teďka posledně, jsem si to i natočila, jsem jela v New Hill Crestu závod sama se sebou, jo. Byla jsem tam jediná a bylo to úplně skvělý. Žádný stres, prostě všecko úplně v pořádku, prostě jsem si jela hezky krokem. No parádička, první místo jasný. Pak to bylo 1v1, no tak jakože to jsem prohrála, to jsem byla druhá. Já prostě jsem vždycky poslední, takže já prostě musím udržovat tuto taktiku. Jinak máme nové homestables. Podle mě je to furt to samý, jenom tady prostě snížili saturaci a zvýšili kontrast a to je asi tak jako celý. Ale jako je to pěkný, je to pěkný. Je to pěkný, jakože nějaký novinky tady jsou, vypadá to furt stejně. Ale je to pěkný, že se pamatuje do těch místností. Já si myslím, že když už nám teda upgradeovali takhle tu místnost, nebo jakože tu stáj, tak by bylo fajn, ještě pár lidí se ve skupinách právě že dožadovalo zvětšení stájí opět ještě, že by bylo fajn to ještě zvětšit, což já s tím souhlasím, vypadalo by to hrozně pěkně. Nice, nice. Pěkné, pěkné. Bylo super, kdyby tam ta voda se v tom hýbala. Mám pocit, že je to zmražená ta voda. Ne, já zase tady řeším kraviny. Babčo, fakt jako vykašli se na to. Nic nebude dokonalý. Jo, tady ten stand se měl jmenovat Iron Man, ale je to Torn Escape. A prostě to jméno je hustý. A tak, takže... Ale stejně mu budu říkat Tony, jo? Na tom se nic nemění. Jinak, pokud někde máte nějakou nabídku Better SSO, tak nedělejte to, protože vám to může pěkně uškodit vašemu počítači. A fakt to nedělejte, vykašlete se na to. Jak mi přijde, že noví hráči mají hrozně jednoduchý SSO. Ale vždycky, když odsud jde světlo, tak by mělo třeba tady se odrážet, nebo prostě víc tady svítit, nevím. No, jelikož je to Iron Man, tak bude mít červený set. Udělám mu nějaký bilionářský set, takže jdeme na to. Let's go. Že to nastaje ten nějaký jako můj převlek Tonyho Starka. Jakože nic moc, jo, ale prostě snažila jsem se, ok? Snažila jsem se. To už jsem už sakra dlouho nebyla. Wow. No nic, já vám děkuju za sklenění tohle z toho videa. Morče zrovna pí. Pí, pí.
A já vám děkuji za shledání toho videa a my se uvidíme u dalšího videa, které bude brzo. Teďka toho bylo hodně, takže nebyl moc čas. No, Ježíšu. To je na dlouho vždycky, to je tak třeba na 10 minut, než se napije. Já jdu nejspíš trénovat a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus. A jinak můžete mě sledovat na mém Instagramu, právě tam hodím nějaké nové fotečky, které nafotím tady s tím kašparem. Tak jo, tak se mi to moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Zatím.